Vážení cestující, mezistátní vlak Eurocity číslo 90281 Metropolitan linky X3 společnosti České dráhy ve směru Brno hlavní nádraží, Břeclav, Bratislava hlavná stanice a Budapešť Nyugati Pája Udvar, pravidelný odjezd ve 14 hodin 56 minut, odjede od druhého nástupiště severní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vlak Intercity číslo 539, Jižní Express, linky X7, společnosti České dráhy ve směru Tábor a České Budějovice. Pravidelný odjezd 16 hodin 4 minuty odjede od čtvrtého nástupiště jižní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 2553 linky S9 společnosti České dráhy ve směru Strančice a Benešov u Prahy. Pravidelný odjezd 16 hodin 5 minut odjede od šestého nástupiště jižní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Rychlík číslo 982 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy ve směru Praha-Vršovice. Pravidelný odjezd 16 hodin 0 minut odjede od prvního nástupiště jižní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Rychlík číslo 725 Vltava linky R17 společnosti České dráhy ve směru Tábor, Veselí nad Lužnicí a České Budějovice. Pravidelný odjezd 16 hodin 30 minut odjede od pátého nástupiště jižní část. Upozorňujeme cestující, že v úseku mezi stanicemi Tábor a České Budějovice budou z provozních důvodů přepravení autobusy. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, osobní vlak číslo 7758 společnosti KŽC doprava ve směru Praha-Čakovice. Pravidelný odjezd 16 hodin 28 minut. Odjede od druhého nástupiště severní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, rychlík číslo 895 Slovácký Express linky R18 společnosti České dráhy ze směru Praha-Vršovice přijede k pátému nástupišti severní část. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Uherské Hradiště a Veselí nad Moravou. Pravidelný odjezd 16 hodin 42 minuty. Vlak Intercity číslo 558 Západní Express linky X6 společnosti České dráhy ve směru Plzeň hlavní nádraží a Cheb. Pravidelný odjezd 16 hodin 38 minut odjede od třetího nástupiště jižní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Ladies and gentlemen, on the south section of platform 3, please board the intercity train number 558 Západní Express line EX6 of the company České dráhy to Plzeň hlavní nádraží and Cheb. Scheduled departure at 4:38 p.m. The train is ready for departure. Vážení cestující, spožděný spěšný vlak číslo 11934 Den železnice společnosti České dráhy ve směru Praha-Vršovice. Pravidelný odjezd 16 hodin 32 minuty odjede od druhého nástupiště jižní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu.
Rychlík číslo 680 Labe linky R20 společnosti České dráhy ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží a Děčín hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 16 hodin 46 minut. Odjede od 6. nástupiště severní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Praha hlavní nádraží. Rychlík číslo 895 Slovácký expres linky R18 společnosti České dráhy ze směru Praha Vršovice přijel k 5. nástupišti severní část. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Uherské Hradiště a Veselí nad Moravou. Pravidelný odjezd 16 hodin 42 minuty. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. České dráhy ze směru Zlín střed přijede ke druhému nástupišti.
Vlak pokračuje ve směru Praha Vršovice, pravidelný odvoz 9:22. Rychlý číslo 711 Vltava linky R17 společnosti České dráhy ve směru Tábor a celý na Ružicu, pravidelný odvoz 9:30 odvoz od českého nástupiště jižní část. Upozorňuje na cestu myslím, že v odstupně to zastavící Tábor a celý na Ružicu budou společnosti důvodů, co pravím na Tuz. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, rychlý číslo 867 zvítává linky R19 společnosti České dráhy ze směru Praha Šlemce jsou do večtového nástupiště severní část. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží a Prásko, pravidelný odvoz 9:42 minuty. Rychlý číslo 894 Zlínský expres linky R18 společnosti České dráhy ve směru Praha a Šelice, pravidelný odvoz 9:22 minuty, odjel od druhého nástupiště. Prosím, ukončete nástup. Společnosti České
Jižní severní část. Vlak dále pokračuje ve směru Otávora hlavní nádraží, Havlíčkův Brod, Křižanov a Vlnohorní nádraží. Pravidelný odjezd je do hodiny 59 minut. Pozor, hlásím z Mungovy. Vlak intercity číslo 548 Ostrava DTX. Společnosti České dráhy ze směru Kolumbu přijde ve čtvrtém nástupišti. Attention please, platform change announcements. The Intercity train number 548 Ostrava line EX1 with the company České dráhy from Berlin will arrive platform 4. Číslo 88-26, linky S7, společnosti České dráhy ve směru Karšteň a Beroun. Pravidelný odjezd 9 hodin 51 minutu, odjedu po nástupiště 1A. Prosím, ukončujte nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Jižní expres, VX7, společnosti České dráhy, přesně České Budějovice, přijde šestém nástupišti, severní část. Vlak dále pokračuje svou Praha Krušovice, pravidelný odjezd 9 hodin 57 minut. Ladies and gentlemen, the intercity train number 538 Jižní expres, VX7, we just did not from Chisco, York, and 7 to approaching the north section of 146. The train goes on to what I have to show is at schedule departure at 9:57 a.m. Společnosti České dráhy ve směru Praha na Kotlovanu a Čerčany pravidelný odjezd 9 hodin 50 minut. Odjezd máte do rozpočtu Jižní část. Vážení cestující, rychlý číslo 978 Vysočina linky R Tobol společnosti České dráhy ve směru Otávora hlavní nádraží, Havlíčkův Brod, Křižanov a Vlnohorní nádraží, pravidelný odjezd 9 hodin 59 minut, odjedu od čtvrtého nástupiště severní část. Prosím, ukončujte nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Zpaždění zkušení vlak číslo 98-100 Den železnice společnosti MBM Rail ze směru Benešov u Prahy přijede 6. nástupiště jižní část. Vlak dále pokračuje jako zpaždění zkušení vlak číslo 98-101 Den železnice společnosti MBM Společnosti České dráhy ve směru Praha Šolice, pravidelný odjezd
Thank you.